Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u prvního dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám v dějepise běžně neřeknou. Prvním dílem překvapivě nezačneme pravcem Čechem, Libuší nebo Přemyslem Oráčem. Jsou to sice významné postavy, to ano, ale o jejich původu a existenci se můžeme jen hádat. Samotní historikové tyto a jiné postavy z pověstí a legend vyvrací. Pokud se tedy chceme řídit nejen legendami, ale i historickými fakty, tak jako první skutečně doložený vladař u nás byl Sámo. Tento panovník je velmi záhadná postava sama o sobě. Už jen jeho původ je nejasný. Jsme v 7. století našeho letopočtu a tolik záznamů se nám prostě nedochovalo. Obecně se uvádí, že to byl franský kupec z galského kraje Senonů v dnešní Francii. Jeho jméno Sámo však nezní zrovna germánsky a proto se spekuluje, že jde o zkráceninu jména Samuel, neboli Šmuel. V tom případě by to znamenalo, že náš první panovník byl s velkou pravděpodobností židovského původu. Židovský delfín, žifín. Díky, Cartmane. Nyní, jak se stal panovníkem? Jednou, když Sámo se vydal prodávat na slovanské území, zuřil tam konflikt mezi Slovany a Avary, původem z dnešního Maďarska. Sámo se k Slovanům přidal, dodnes nevíme proč, asi se bál o svůj obchod, a díky svým organizačním schopnostem, kvalitním franským zbraním, se Slovany porazil Avary a následně i Franky v legendární bitvě u Vogastisburku, u které však přesně nevíme, kde se odehrála. Nejpravděpodobnější místo je vrch Rubín u Podbořan, kde se našly i archeologické nálezy ze 7. století. A ještě nutno zmínit, že bitvu Sámo vyprovokoval, když zabil několik franských kupců a odmítl uhradit za ně náhradu. To už ale nikoho nezajímá. Díky těmto úspěchům byl Sámo zvolen za krále a spojil slovanské kmeny do jedné říše, Sámovy říše. Zabírala dnešní Česko, ale také část Slovenska, Polska, Rakouska, Německa i Slovenska. No a jakže území vlastně získával? No, kromě boje také sňatkovou politikou. Za svůj život totiž Sámo měl 12 manželek a s nimi měl 22 synů a 15 dcer. Tak tomuhle se říká alfa samec. Každopádně po jeho smrti se říše rozpadla. Co se dělo dál, nevíme. Na 150 let se mlha nad českými dějinami definitivně uzavřela.